Výtvarník, o kterém bude tato reportáž, se v Tišnově ocitl prakticky náhodou. Okolnosti ho donutily změnit si bydliště, změnit povolání a nakonec i příjmení. Jeho obrazy se pravidelně objevovaly na společných výstavách výtvarníků našeho regionu a výjimkou nebyla ani velká výstava s názvem Tišnov očima malířů v galerii Diana. Táta byl přeložen jako profesor do uvolněného místa profesora kreslení po malíři Rosenbaumovi. No a tak to převzal a tak jsme se přestěhovali do Tišnova. Předtím, než se usadili v Tišnově, tak 4 roky kočovali po republice. Vše začalo na podzim roku 1938 okupací Opavy, kde do té doby bydleli. Odtamtud táta se přestěhoval i s gymnáziem do Valašského Meziříči a odtamtud byl přeložen do Brna. No a protože byly podmínky v Brně po okupaci Německa velmi tvrdé a hlavně co se týkalo zásobování, tak táta si vyžádal místo v Jevičku jako ředitel gymnázia. Gymnázium v Jevičku však bylo zrušeno a Zeithaml musel dojíždět za prací až do Boskovic. To dojíždění do Boskovic, teda to dojíždění bylo velmi složité, hlavně za války, když byly jenom 2 spoje tam a 2 zpátky. Dostal přidělené to místo potom zemřelém profesoru Rosenbaumovi, protože tam chyběl profesor kreslení. Tak to převzal hned. 7. září 1942 rozšířil tento výtvarník učitelský sbor Tišnovského gymnázia a setrval zde až do konce 40. let, kdy se kvůli postupujícím zdravotním problémům musel ze školou rozloučit a vrátil se k tvorbě hlavně ve svém ateliéru. Ten získal po válce na ulici Klášterská. Dostali jsme přidělený rodinný domek po jedné zemřelé paní na Kukýrně číslo 48. No a tam jsme vydrželi až do konce války. Teprve až rok po válce se z Kukýrny přistěhoval do podnájmu v rodinném domku doktora Šťastného, kde vznikl jeho nový ateliér. Ten původní na Kukýrně byl pro práci výtvarníka nevyhovující. Zabral jeden úzký, dlouhý pokojík na Kukýrně a pak, až jsme se přestěhovali na tu Klášterskou, tak tam měl krásný jeden pokoj v prvním poschodí, kde opravdu vytvořil hodně svých věcí a měl krásný rozhled a hlavně světlo, které potřeboval pro tu tvorbu. Pro svoji tvorbu potřeboval také klid a pohodu a té se nejen jemu ve válečných letech nedostávalo. Vyhnaný z domova, odtržený od svých přátel a spolků a neustále pod tlakem, že může být německými okupanty z jakéhokoliv důvodu zatčen. Když tvořil na Opavsku, tak to bylo v takovém krásném klidném prostředí, i když Němci teprve dělali ostudu až v tom 37. roce. No a potom postupem času působilo to na něj, když jsme se odstěhovali z té Opavy, přece jenom jako pravý Čech a odchovanec vlastně Roudnicka v okolí Řípu, že? Hora Říp se často opakuje na jeho malbách a grafikách jako jeden ze symbolů češství, které bylo za války utlačováno stejně jako chuť tvořit. Konec války a nový ateliér však znamenali posun k lepšímu. Tím, že dostal vlastně ten krásný ateliér, tak začal opravdu tvořit takovými opravdu jasnými barvami, protože přes protektorát byly to takové tmavší odstíny, spíš do modra a přece jenom se odráželo v něm celý ten duševní život, který na něj doběhl tím celým okolím a celým tím děním. V zápětí se však zákeřní o slovo přihlásila nevyléčitelná nemoc a malířův svět se postupně zúžil na prostor vymezený zdmi bytu, protože ateliér v prvním patře mu byl na příkaz tehdejšího předsedy MNV zabaven. V tom jeho
nemocním stavu se objevila taková pauza a mohl opravdu tvořit. Tam vytvořil krásné portréty a i kytice a tak dále. A jednu zajímavou věc, můžu tady toto ukázat, provedl jeden portrét prezidenta Masaryka. V uzavřených prostorách bytu vzniklo kromě tohoto portrétu ještě několik drobnějších prací, například podle dřívějších náčrtků. Po Vánocích kolem nového roku přestal mluvit, nemohl prostě se projevovat tím, tak začal aspoň psát. Ovšem za pár dní aj to dopadlo špatně, protože neudržel ani tušku a 13. ledna 1952 zemřel. Josef Zeithaml Záhořanský zanechal po sobě na 2000 výtvarných prací od olejů až po kresby a grafiky. Stejně jako výtvarné techniky jsou rozmanité i jeho náměty. Mezi jeho pracemi najdete krajiny, portréty, zátiší, kytice nebo akty. Za svého života vystavoval na zhruba 30 výstavách a první výstava po jeho smrti se konala v roce 1959 v Tišnově, kdy místní oslavovali 700 let založení města. Jeho obrazy najdete díky neustálému stěhování ve válečných letech, zejména na Opavsku, Jevíčsku, Boskovicku a Tišnovsku. V Tišnově vystavoval část jeho díla Klub přátel výtvarného umění na společných výstavách v letech 1992 a 1995. Odsud pochází i tyto záběry. Členové tišnovského KPVU se loučí poslední výstavou ze starou výstavní síní. Zajímavostí byla i malá výstavka ve výloze Tišnovské spořitelny, kterou jste zde mohli spatřit v roce 1981. Tehdy by Josef Zeithaml oslavil 90. Příležitosti 45. výročí jeho smrti uspořádal v roce 1997 Podhorácké muzeum samostatnou výstavu Zeithamlových obrazů. Předklášterské muzeum se řadí mezi další instituce, které mají jeho obrazy ve svém inventáři. Největší část Zeithamlovy tvorby se nachází na zámku v Raduní u Opavy, anebo také v Dačicích. Jeho syn Ladislav se už několik desítek let snaží všechny obrazy nějak zařadit a o svém otci vytvořil několik rozsáhlých katalogů a knih. Poslední obraz, který jsem získal, je z Předkášteří a má číslo 1363. Toto číslo uvádí pouze za evidované kusy, jejich skutečný počet se odhaduje na 2000 a jak zde už bylo několikrát řečeno, malíř pracoval různými technikami a mezi jeho práce patří například i plakáty, oznámení, diplomy nebo kalendáře s nepřebereným množstvím motivů. K čemu se dostal nebo jakou měl příležitost, co venku ho podnítilo, tak to maloval. Hlavně byly to jeho kytičky nebo kytice, které bral hlavně z takového lučního prostředí a prostě venku, kterému bylo nejbližší, protože se hrozně rád toulal přírodou. Ještě jednu věc jsme o tomto malíři zapomněli prozradit, a to je jeho druhé příjmení. Někdy je obraz signován jako Zeithaml, jindy jako Záhořanský, nebo také oběma jmény s pomlčkou mezi nimi. Rozhodnutí zbavit se německého příjmení padlo během let okupace. Zrušili gymnázium v Jevičku a musel přestěhovat veškerý ten inventář do Boskovic. Tak se hrozně dopálil a zařekl se, že od té doby, z toho roku 40. 41. že po válce změní
to svoje německé jméno Zeidhammer na nějaké české. Tehdy údajně zasedla rodinná rada a všichni její čtyři členové se dohodli na novém českém jménu Zahořanský. Podkladem k tomu byl název knihy Jiráskovy Zahořanský hon. A tak jsme si toto jméno jako přiklepli všichni a vzali jsme si to jako za své. Ať už je obraz podepsán jedním nebo druhým jménem, jeho stvárnění ulic a domů Tišnova ho řadí mezi malý okruh výtvarníků, kteří zde žili a zachytili město na svých plátnech a grafikách. Lidem však často zůstávají v paměti jeho portréty, které se mu díky jejich živosti a schopnosti přenášet náladu dařily snad ze všech obrazů nejlépe. Tam se objevila ta škola toho Švabinského v té jeho přesnosti a opravdu té grafickém pojetí. Ty portréty měl rád hlavně v tom, že tam chtěl zachytit věrný obraz a věrný výraz obličeje. Mě vždycky říkal, jak uděláš oči, tak ten portrét opravdu je věrný. Zamračeným pohledem školáka z roku 1934 se s tímto autorem, zahnaným okupanty až do Tišnova, rozloučíme. Školák, který svýma očima říká přesně to, co si myslí o pouzování před plátnem, nebyl nikdo jiný než malířův syn Ladislav. Když se na to dívám, na svůj zarputilý výraz, který mám na tom obraze, to bylo způsobené tím, že jsem se vracel ze školy domů a měl jsem svůj plán jako kluk, že jo. Chtěl jsem vypadnout s klukama ven do toho, na zahradu nebo na to. Jo, všem táta říkal ne, ty mě budeš stát modelem a budu tě hned malovat. No tak musel jsem si stoupnout tak, jak jsem byl, s tou brašnou a tak dále. Maloval jsem a byl jsem steklý, to je samozřejmě, protože venku kluci čekali a já musel tvrdnout tam.